Krásný dobrý den, zdravím hlavně rybářky a rybáře a v dnešním videu bude to moje první video, takový porovnávací, se podíváme na 3 druhy navijáků, který mezi sebou posoudíme. Strašně moc rád bych poděkoval Ragnaročkovi a Elwoodiovi, kteří jsou moderátory pro Russian Fishing a kteří mi tohle umožnili a poslali mi tyto 3 navijáky, poslali mi je dvakrát, jedny mám na testování a jedny mám do giveawaye. Je to strašně moc krásná podpora od nich, hlavně pro nás, protože naše země jsou strašně malý a té podpory se k nám moc nedostane, takže já jsem za to strašně vděčný, děkuji vám za to ještě jednou a pojďme se spolu podívat na to porovnání a ještě vám k tomu přidám takovej malý bonus. Ještě jednou vás všechny vítám a v tomto videu, jak už bylo řečeno, tak se podíváme na nějaký rozdíl mezi 3 navijáky a bude to Beluga Tagara 10 000, pak to bude Beluga Megara 8000 a speciální naviják, který se dá koupit teďko ve vánoční akci, který je vlastně z nich cenově nejdostupnější a to je Overlord 87, který má taky cívku 8000. Takže my se na ně teďko mrkneme, pohodlně se usaďte, protože tohle bude spíš kecací video a video s tabulkama a porovnáváním dat, protože já jsem na ně chytal týden, dělal jsem 5 streamů po 5 hodinách a musím říct, že kdybych si to nerozepisoval do tabulek a nezapisoval, tak pocitově mi to vycházelo úplně jinak. Takže první, na co se podíváme, tak jak jsem měl navijáky osazení na prutech a na co jsem chytal. Takže já si otevřu tady inventář a navijáky jsem testoval teda na Fortuna Carp 360 XH na Siberiích, ty jsou na 39 kg. Mám 3, takže jsem na každý dal jeden naviják. Když si to takhle rozkliknu, tak se můžete podívat. Na všech prutech mám úplně to samý, což znamená, že Snake Power Braid na 39 kg, to jsem měl jako hlavní vlasec a potom jsem měl braided návazec na 36 kg. To jsem používal, dál jsem používal tady Berserker Hook Ultra Series 4.0, to jsem používal na Russian Sturgeonech, když jsem byl, a když jsem šel na Wild Carpy, tak jsem používal tady ty Bloody Series 2.0. Úplně první den, to jsem byl teda chytat na Amberu Capri, ale bohužel tam prostě ty navijáky nedostávaly žádnou moc zátěž. Já jsem potřeboval něco, kde se zapotěj, aby trošku bylo nějaký opotřebení, ale na těch kaprech nic moc. Tam jsem to prostě tahal z vody raz, dva, takže tam to bylo úplně jednoduchý. Takže jsem vymyslel další možnost, kde jsem šel na Aktubu, tam jsem chytal Wild Carpy, tam už to bylo o něco lepší, chytil jsem tam 2 trovky, jednu skoro modrou trovku, o kilo mi utekla, ale kromě toho taky žádný jako zátěže extra, prostě ty navijáky jsou silný a zvládají všecko bez problémů, takže třetí možnost byla, že naštěstí brali Russian Sturgeoni, takže jsem na Aktubě přešel na jiné místo a tam už teda bylo na těch navijákách vidět, že občas se zapotěj, ve většině případů prostě jeli i přes brzdu, i když jsem jí měl utaženou na co nejvíc to šlo. Navijáky jsem teda samozřejmě nezamykal, ale i přesto jeli přes brzdu, takže tam už bylo vidět, že ty ryby prostě jsou hodně silný a že už trošku tomu navijáku nebo těm navijákům dají trošku zabrat. Co se týče pocitového rybaření, tak je strašně těžký u těchto navijáků dělat nějaký rozdíl, jestli se s nějakým chytá nebo jestli se s nějakým tahá ryba líp nebo hůř.
když se třeba podívám na Nargu a Kalibr, tak tam třeba můžu říct, že Kalibr sice je dražší oprava, opravujou se častějc, ale zase třeba Narga ta hnedka hoří, takže se na ní chytají prostě ryby, díl se tahají. Je to díky tomu, že člověk musí pořád povolovat brzdu, aby mu nehořely ty navijáky a o to díl tahá rybu. Takže tam třeba nějaký srovnání je. Ale tady ty navijáky, jelikož už jsou kvalitní, tak se chovají prostě všechny stejně. Nemůžu říct, že by se mi na nějaký naviják tahalo rybu hůř, a nebo že by nějaký naviják třeba často hořel. To se vůbec nestávalo. Takže jediná možnost byla otevřít si tabulky a prostě všecko si zapisovat a potom to srovnat v podstatě datově. Takže já tady otevřu tabulky a mrkneme se spolu na nějaký ty data. Takže první hodnotíme ceny nákupu, což znamená, že Tagara 10 000 stojí 20 771, Megarata vychází na 22 471 a již zmíněný Overlord 87, ten vychází nejlacinějc a ten stojí 17 889. Tak, co se týče parametrů navijáku. Tagara tam má brzdu 26,5 kg, Megara tam má brzdu 25,5 kg a Overlord ten má brzdu 24,5 kg. Tohle je počítáno jako brzda, když utáhnete brzdu na 29. stupeň. Potom na uzamčený úplní brzdy je to neoficiální údaj, ale mělo by to vycházet plus minus u Tagary na 63 kg, u Megary na 72 kg a u Overlordu na 80,5 kg. Jinak co se týče převodů, tak Tagara tam má převod 4,2 ku 1, Megara tam má 4,7 ku 1 a Overlord ten má 4,5 ku 1. A tenhle údaj vlastně určuje v podstatě i rychlost navíjení, protože když si to takhle spočítáme, tak to znamená, že když jednou otočíte kličkou, kolikrát se vám otočí cívka na navijáku. Jo, takže když otočíte jednou kličkou, 4,5 krát se vám otočí cívka. Tady je to 4,7 krát se vám otočí cívka na jedno otočení kličkou a tady se vám otočí 4,2 krát za jedno otočení kličkou. To by bylo k parametrům navijáku a teď se spolu můžeme podívat, co jsem čeho nachytal. Tak, nejvíc toho jsem nachytal na Tagaru, bylo to dohromady za těch 5 dní, za všechny streamy, to bylo 78 ryb a dohromady to dělalo 530 kg. Na tu jsem vytáhl skoro tu modrou trovku toho Wildcarpa, ten měl 33 kg 918 gramů a tahal jsem ho 42 minut. Ta brzda u toho navijáku, u té Tagary, když jsem tahal tuhle rybu, tak ani jednou nehořela, ani jednou se nezapálila. Ale to přisuzuju tomu, že jak jsem měl naházeno na ty Wildcarpy, tak mě zároveň zabrali 3 trofejní kousky. Tam jsem tahal na Overlordu trovku, která měla 26 kg 412 gramů, tahal jsem jí 20 minut a mezi tím, co jsem tahal tady 20 minut, teda tu trovku, tak se mi na druhém prutu válela tato trovka. Takže si myslím, že než jsem vytáhl tu trofejní, tak se ta ryba na tomhle prostě unavila a proto mi nešla do červeného, když jsem jí tahal. Ale přes brzdu si jela docela dlouho. Ale naviják mi nezapálila. Což třeba tady, když jsem u Overlordu tahal tu 26 kilovou rybu, tak tam mi jednou na chvilku naviják hořel. Ale bylo to jednou a byla to chvilka. Povolil jsem, utáhl, pak už se to nestalo.
Tady jsem chytil na Overlord jsem chytil 55 kg Russian Sturgeona, což byla trofka. Tahal jsem se s ní 45 minut a ta mi zapálila ten Overlord dvakrát a jenom na chviličku. Jo, taky zase povolil jsem, zhaslo to, pak mi chytla ještě jednou, povolil jsem, zhaslo to a dál už mi nechytla. Takže prostě říct, že by nějaký ten naviják pod tahem hořel, se říct nedá. Všechny se chovali stejně. Na Megaru bohužel tam jsem největší rybu chytil 20 kilovou a to byl zase wildcard a tahal jsem ho 9 minut. Nedá se říct, že by se na jeden z těch navijáků tahalo hůř, vycházelo mi to pocitově strašně stejně. Takže jediný, co mě napadlo, dát těm navijákům prostě záhul, ať se hodně opotřebí, a abych měl nějaký data do tabulky a pak se podívat prostě, který se jak rychle opotřebuje a kolik stojí opravy. Což jsem udělal tady nahoře názorně, takže když to shrneme, tak na Tagaru jsem nachytal nejvíc počet ryb, měli nejvíc kilogramů, ale opotřebení brzdy měla nejméně, bylo to 2,2%. Na Megaru tam jsem nachytal středně, což bylo 60 kusů ryb, 408 kg a brzda opotřebovaná na 8,8%. A nakonec tady jsem nachytal 56 kousků, ale 419 kg měli dohromady, což bylo víc jak na Megaře a opotřebování bylo brzdy 7,7%. Takže jak vidíte, tyhle dva navijáky byly opotřebený skoro stejně, ale Tagara ta byla o hodně méně opotřebovaná. Oprava té brzdy u Tagary vycházela na 225 silverů, u Megary vycházela na 237 silverů a u Overlordu na 220 silverů. Tagara bude lepší než Megara. Dovolím si to tvrdit. Úplně ale ze všeho nejlíp tam vychází ten Overlord, protože tam je oprava 220, ani jeden naviják nehoří, ale při pořizovací ceně 17 889 a v podstatě nejčastěji, co člověk opravuje na navijákách, tak je brzda a mazání. Tak tam to vychází 510 na Overlord, 561 na Megaru a 537 na Tagaru. Takže dle mého názoru, posuďte si to jak chcete, dle mého názoru prostě nejlepší bude Overlord, a na druhém místě Tagara a na třetím místě bude Megara. Nemám moc o čem pochybovat. Samozřejmě je to takový trošku zamotanější, ale proto jsem to udělal takhle do tabulek. Můžete si video pauznout, v klidu si to prohlídnout. Udělal jsem vám tady jak opotřebení, tak kolik stojí jedna ta věc na opravu a kolik stojí úplně nová ta součástka, kdyby byla opotřebovaná, dejme tomu na 100%, a potřebovali jste úplně novou, tak kolik stojí nová součástka. Samozřejmě teď při opravách v tuto chvíli to funguje tak, že oni od vás odkoupějí tu opotřebovanou, kterou máte a prodají vám vlastně úplně novou. A funguje to jako protiúčet. Jo, oni vám prodají úplně novou a nějaký peníze vám vrátí podle opotřebování za tu starou. Takže furt ty ceny, i když se to mění za novou nebo se to opravuje, tak furt ty ceny jsou pohyblivý. Tak, to je asi všechno, co mě napadá, nebo co bych vám chtěl říct k těmhle s těm navijákům. Já jsem byl spokojený se všema stejně. Kdybych si měl vybrat naviják, kdybych je neměl a měl bych si nějaký koupit, 100% úplně bez debat koupím
Overlorda. Vůbec bych nad tím nepřemýšlel. Bohužel ty Overlordy, ty se dají koupit jenom u těch sněhuláků, což je vlastně vánoční akce. Přes rok je v obchodě nekoupíte, takže já bych volil Overlord a kdybych byl nucený koupit navijáky mimo tu akci, tak bych sáhl po Tagaře. Megaru bych nevolil. Buď bych koupil ten Overlord a nebo tu Tagaru. To je asi všecko. A jak už nápis nadpovídá, bude tady nějaký bonus, nebo měl by být. Tak já díky tomu, že jsem měl tyto 3 navijáky a brali pěkně Russian Sturgeoni, tak já jsem si za ten týden, co jsem je testoval, vydělal 10 000 silverů. Za 5 dní, za 5 pětihodinových streamů, což by je úplně krásný výdělek. A díky tomu jsem si tady v tom vánočním obchodě, který je tady jenom teda přes Vánoce, tak jsem si koupil Bytecastový naviják, který mě strašně moc zaujal svojí cenou a tím, jaký má parametry. Bohužel jsem teda neměl zatím možnost ho vyzkoušet, ale věřím tomu, že bude peckovej a my se na něj hnedka podíváme. Neberte to teda jako nějaký testování, ale jenom jako takovou předváděčku, takovej prostě bonus. A jedná se tady o ten Tama Sal 5000. Když si rozkliknu parametry, nebo já to rozkliknu tady, tak převod má 5,3:1, max drag má 18,5, to je vlastně zase na 29 brzdu, ale když to zamknete úplně, tak neoficiálně by měl vydržet 106 kg, což je docela jakoby raketa, ale hlavně co je na tom úplně skvělý, že má test od 11 gramů, což znamená, že i lehký třpytky se s tím budou dobře nahazovat. Nehledě na to stojí 7998 a když se třeba dojdeme podívat do Tackle Storeu, tak strašně moc lidí kupuje Steelheady, což jsou tyhle Siberia Steelhead. To kupuje strašně moc lidí. Teď si podívejte, že ten naviják stojí 4710, je na 16 kg, 5,1:1 má převod, ale to je špatný, tak on má test od 25,5 gramu, což z toho vychází, že tenhle naviják je dobrý spíš tak na trolling. Když s tím budete chtít nahazovat, tak tam bude problém, protože to, co bude pod 25 gramů, tak s tím nedohodíte daleko. Takže já jsem úplně za ten sal, jsem si koupil šťastný, protože nejenom, že se na něj bude dát trolit, ale bude se na něj úplně krásně nahazovat. A já teda nevím jak vy, ale já ten trolling mě moc nebaví, prostě já radši prostě někde stojím a prohazuju místa, to mě baví asi nejvíc a díky tomu, že ten naviják má test od 11 gramů, tak jsem úplně krásně spokojený. Takže mrkněte se schválně na to, je to takovej tip, já jsem si ho koupil a do budoucna určitě na to udělám nějakou třeba recenzi, ale myslím si, že nebudu stíhat ho opotřebovat a ještě udělat recenzi, dokavať neskončí tady ty v podstatě vánoční trhy. Takže mrkněte na to, je to jenom takový upozornění, kdo si toho nevšiml, koukněte na ten naviják a posuďte sami. Na závěr videa ještě jednou bych rád strašně poděkoval Elwoodovi, strašně rád bych poděkoval Ragnaročkovi, kteří mi dali tu možnost a mohl jsem tyhle 3 navijáky spolu posoudit. Dostal jsem ještě jednu sadu těchto navijáků, který budou do soutěže, takže já jim strašně moc za to děkuju a všem přeju krásný nový rok a ať ten rok je zase lepší
než ten, co byl. Mějte se krásně a ať se vám daří.